Druhou kategorii nám zahájí zpěvačka, která přijela z Prušánek. Chodí do folklorního souboru Nechoráne. Má ráda hudbu, ráda tvoří a maluje a hraje na příčnou flétnu. Je to Vendulka Tlachová a zaspívá vám píseň Zaleď sokol. Salajková přijela z Dolních Bojanovic. Věnuje se hře na zobcovou flétnu a na klavír. Ráda tancuje, zpívá a maluje. Chtěla by být zpěvačkou. Šárinka vám teď zaspívá píseň Dívča, dívča, Laštovička. Thank you.
Zpěvačková přijela z Lužic. Ráda maluje a tvoří, ráda cvičí a hraje na housle a samozřejmě ráda zpívá. Poslechněte si v jejím podání píseň Šohajku zlá rada. Je to všestranně nadaná holčička, která na co sáhne, to prý umí. Navštěvuje dětský folklorní soubor Jatelinka. Hraje na housle, ráda tančí, zpívá, cvičí a kreslí. Dneska vám zaspívá píseň Kdybych já věděla. Přijela soutěžit také Klára Kopečková. Klárka hraje na flétnu, navštěvuje dětský folklorní soubor Slunéčko a samozřejmě ráda zpívá, proto se přihlásila do naší soutěže. V jejím podání si poslechněte píseň Červené jablůčko. Červené jablůčko
Tomášek chodí do první třídy, rád zpívá a chodí do folklorního souboru Slunečko. Až bude velký, chce být zedníkem jako jeho tatínek a bude stavět a kvelbit sklepy. Tomášek vám zaspívá písničku Za Moravu třešně sůl. Základní školy v Tvrdonicích. Kromě zpěvu ráda kreslí, recituje, sportuje a hraje na klávesy. V roce 2013 získala v naší soutěži první místo v první kategorii a v loňském roce třetí místo v soutěži o malovaný tulipánek Boženy Šebetovské. Letos přišla opět k nám do soutěže a zaspívá vám píseň Co to dívča hovorí. Co to dívča hovorí?
přijela z Lužic. Navštěvuje dětský folklorní soubor Lužičánek, zpívá a hraje na klavír. Má moc ráda koně. Je to Julinka Molnárová. Zaspívá vám písničku Poslali mě pro vodu. Zpěvačkou naší soutěže. Její výborný výkon jsme mohli posoudit v minulém roce. Pavlínka hraje na srdcovou flétnu a chodí na solový zpěv. Letos nám přišla zaspívat píseň Chodníček bělavý.
Červenková chodí do první třídy v Dolních Bojanovicích. Její nejoblíbenější předměty jsou psaní a tělocvik. Navštěvuje folklorní soubor Slunáčko. Ve volném čase ráda hraje společenské hry a jezdí na kole. Naši soutěže se zúčastní letos podruhé a v minulém roce byla i na soutěži o věneček z rozmarinu Fanoša Mikuleckého. Monička Červenková nám zaspívá píseň Jezdili formani. Další soutěžící je Elena Čechová z Nového Podvorova. Elenka si již loni vyzkoušela prkna, co znamená jí svět v naší soutěži i v soutěži o věneček z rozmarinu Fanuša Mikuleckého. Je solistkou dětského folklorního souboru Kordulka a hraje na housle. Elenka Čechová a její píseň Chodili chlapci k nám. Chodí
ještě pan Bařina a ten uzavře letošní druhou kategorii. Štěpán hraje na cimbál a je solistou dětského folklorního souboru Kordulka. Veselý a temperamentní Štěpán uzavře tuto kategorii písní V Hodoníně jarmark byl.